Znáte ji jako marihuanu, trávu, ganžu nebo konopí. Člověku navozuje umělý a zakázaný pocit blaha. Je považována za drogu a to z toho důvodu, že vás dostane do rauše. Konopí ale není jen o tomhle pocitu. Má i další ohromující vlastnosti. Jako lékařka i jako matka si myslím, že se jedná o důležitý lék, který má být lidem k dispozici. V některých zemích se konopí prodává v místních lékárnách. Přináší nové, takřka zázračné způsoby léčby a nečekaná uzdravení. Výzkumy na zvířatech ukazují, že kanabinoidy mají protinádorové účinky. V řadě laboratoří se nyní snaží odhalit tajemství těchto látek. Nevíme, komu bychom je měli podávat, v jakém množství ani jakou formou. Dokáže konopí opravdu léčit? Jak působí na náš organismus? Proč je v některých zemích jeho použití povolené, zatímco jinde je striktně zakázané? Vydejme se na cestu za poznáním. Pokusme se odhalit léčebný potenciál této rostliny, která byla zjevně příliš unáhleně demonizována. Česká televize uvádí francouzský dokument. Konopí, zázračný lék. Colorado spolu s Kalifornií patří mezi první americké státy, kde bylo povoleno léčebné využití konopí. Stalo se tak v roce 2001 a nyní zde funguje řada specializovaných lékáren s typickým pěticípým listem ve znaku. Dobrý den. Dobrý den, jak se máte? Přišla jsem si pro nějaké náplasti. Jasně, máte u sebe průkaz pacienta? Jen musíme počkat, než to naběhne. Vypadá to, že je všechno v pořádku. Můžete se mnou jít dozadu? Tudy. Zákazníci pravděpodobně neodpovídají vašim představám o pravidelných uživatelích drog. Megan sem chodí nakupovat léky pro svou dceru. Takže to máme náplasti z CBD a THC. Eddie trpí těžkou epilepsií, na kterou klasická léčba nezabírá. Záchvaty, jejichž počet stoupl až na několik stovek denně, jí bránili v normálním vývoji a pravděpodobně by jí časem zabili. O léčbě konopím jsme začali uvažovat v okamžiku, kdy dcera prospala 22 hodin denně a pediatr nás začal připravovat na to, že brzy zemře. Byla jí poskytnuta paliativní péče ve Všeobecné dětské nemocnici a my už počítali s tím, že se blíží konec. Takže nevím, co bychom si počali, ale víme naprosto jistě, že tato forma terapie jí změnila kvalitu života. Nakolik Eddie konopí prodloužilo život, to ukáže čas. Ale měli jsme opravdu obrovské štěstí. Po třech letech se u Eddie projevuje určitá mentální retardace, ale záchvaty téměř zmizely. Může si hrát s bratrem, ale především začala letos chodit do školy. Na začátku konopné terapie dostávala Eddie jen velmi malé dávky oleje s vysokým obsahem CBD. A během 5 minut od první dávky se začala usmívat. Zatímco předchozí 3 nebo 4 měsíce se nezasmála ani jednou, protože byla úplně utlumená všemi léky, které musela brát. Několik následujících měsíců sice nedošlo ke snížení počtu záchvatů, ale postupem času se její stav začal zlepšovat. Je tady, ale fouká. Edina léčba spočívá v tom, že dvakrát denně spolkne několik kapek extraktu vyrobeného z konopných květů. Dáme si pár kapiček, ano? Tyto kapky samozřejmě nemají euforické nebo psychotropní účinky.
A je to šikovná holčička. Lékaři ji předepsali speciální odrůdu konopí určenou pro děti, která se pěstuje ve sklenících v Kolorádu. Tisíce pacientů jakéhokoliv věku se dnes léčí pomocí konopí. Vzhledem k tomu, že existuje mnoho způsobů, jak tuto rostlinu užívat, rodiny pacientů založily sdružení, aby mezi sebou mohly sdílet informace. Jedná se o asociaci nazvanou Realm of Caring, která je dnes známá po celé Americe. Děkuji, že voláte Realm of Caring. U telefonu Lynette, jak vám mohu pomoci? Pokud jde o schizofrenii, při užívání odrůdy Charlottina pavučinka můžete zaznamenat pozitivní účinky, ale obsahuje i menší množství THC, takže se může objevit i negativní reakce. Tohle je náš tým pracovníků. Tvoří ho 7 lidí, kteří mluví 4 jazyky a za měsíc vyřídí přibližně 7000 telefonátů. Garantujeme, že mají informace o všech nejnovějších vědeckých výzkumech, které jsou dostupné veřejnosti a týkají se využití konopí pro léčebné účely. Pokud se to může dostat co nejblíže ohnisku rakoviny, tak to je vždycky nejlepší. Ano, jednoznačně propagujeme léčebné konopí. Počet jeho příznivců roste a zároveň se zvyšuje i množství vědecky ověřených informací. Naší snahou je poskytnout tyto informace zájemcům ve srozumitelné podobě. Velký zájem o použití konopí pro léčebné účely se neomezuje jen na Colorado. V roce 2016 bylo léčebné konopí legální ve více než polovině amerických států. Nicméně na federální úrovni je stále zakázané. Stejně tak byla léčba konopím legalizována v řadě zemí po celém světě, například v Kanadě, Izraeli nebo nejnověji v Německu. V mnoha zemích je však konopí stále odmítáno, například i v jinak celkem uvolněné Francii. Ve Francii k žádnému přehodnocení postoje ke konopí ani pro medicínské účely nedošlo. Podle francouzské národní lékařské akademie tato rostlina ani produkty z ní do lékáren nepatří. Lékařská akademie se posuzováním samotného konopí i jeho terapeutickými vlastnostmi zabývá dlouhodobě. Shromáždili a analyzovali jsme veškeré možné informace získané z četných zpráv a provedených výzkumů. Dospěli jsme k jednoduchému závěru. Konopí je opravdová droga, ale není to opravdový lék. Dlouhodobé užívání konopí vede k závislosti a potřebě pravidelné konzumace. Výsledkem čehož jsou kognitivní poruchy, poruchy učení a paměti. Pro lepší pochopení toho, k čemu dochází při užívání konopí, byla provedena studie pomocí analýzy skenů mozku silných kuřáků. Výsledky, ke kterým tímto způsobem dospěl profesor Martino, potvrzují, že pravidelné užívání konopí má na mozek vliv. A teď dejte ruce přes sebe. Přesně tak. U pravidelných, řekněme, každodenních uživatelů konopí můžeme pozorovat nejen změny ve struktuře mozku, ale i v jeho funkci. A co je důležité, například jsme zjistili, že došlo ke 20% snížení hmoty, která reguluje přenos mezi neurony. Tyto změny by mohly vysvětlovat ztrátu paměti, problémy s koncentrací a impulzivní chování, které bylo pozorováno u dospělých náruživých kuřáků. Nicméně největší starost vědcům a lékařům dělá konzumace konopí u dospívajících. V období dospívání je mozek v nejdůležitější etapě rozvoje a velmi rychle dospívá. Rovněž se vyvíjí kvalita bílé hmoty, což jsou vlákna, která propojují jeho jednotlivé části. Riziko pro rozvoj mozku je tedy veliké, i když stále ještě nevíme, jaké důsledky to může mít.
Někteří lékaři jsou znepokojeni i užíváním konopí pro terapeutické účely. Avšak podle profesora Benjaminy, který se podílel na zmíněných výzkumech dopadu konzumace konopí, je nutné rekreační a léčebné užívání rozlišovat. Je zřejmé, že konzumace konopí dospívajícími má svá rizika. Může způsobit problémy s učením a soustředěním, ovlivnit kognitivní funkce. Rovněž existuje malé, ale reálné riziko, že by mohlo vyvolávat závažná onemocnění, jakým je například schizofrenie. Nemám teď na mysli konopí určené k léčbě, ale marihuanu prodávanou na ulici, u které není znám původ, ani složení. Léčebné konopí je stejně jako všechny ostatní přípravky a léky, které jsou k dostání na trhu, podrobeno přísnému testování dříve, než je dáno do prodeje. Použití konopí pro léčebné účely není nic nového. Různé tradiční medicíny využívaly jeho předností již před dávnými časy. Vrcholíky květů konopí s charakteristickou pronikavou vůní jsou doporučovány proti 5 únavám a 7 neduhům. Jsou též prospěšné pro 5 vnitřních orgánů. Dlouhodobé užívání umožňuje kontakt se spiritualitou a uvolňuje tělo. Počátky užívání konopí v tradiční čínské medicíně se datují do 1. století našeho letopočtu. Zachovaly se psané fragmenty s kresbami rostliny, kde jsou popsány somatické i psychické účinky. V minulosti se konopí obvykle žvíkalo nebo se podávalo ve formě odvaru. Často se rovněž kouřilo, ovšem ne vždy pro léčebné účinky. Ve starověku byly zmínky o konopí v lékopisech Indie, zemích středního východu a dokonce i v těch řeckých. Konopí, které do Francie jako první přivezli botanici z vědeckých výprav, posléze proslavil francouzský psychiatr Jacques-Joseph Moreau de Tours. Tento mladý psychiatr užíval konopí a byl známý tím, že se pohyboval v nejvyšších patrech společnosti. Stýkal se s významnými lidmi a prominenty své doby a uvedl je do světa konopí. Byli to lékaři, spisovatelé, filozofové, zkrátka vlivní lidé. V této době bylo na konopí nahlíženo výhradně pozitivně. O žádných negativních stránkách nebyla řeč. V 19. století poskytovalo úlevu od bolesti pouze opium. To bylo sice účinné, ale pacienti si na něm vypěstovávali závislost. Proto se konopí stalo analgetickou náhražkou opia. Královně Viktorii předepisoval konopí její lékař, aby ji ulevil od bolesti, kterou trpěla při premenstruačním syndromu. S příchodem aspirinu, jenž byl účinnější a snáze se vyráběl, význam konopí poklesl. Lékaři ho považovali za zastaralé a překonané. Poslední rána přišla ve 30. letech 20. století ve Spojených státech. Když skončila prohibice, šéf Federálního úřadu pro narkotika zahájil válku proti drogám. Konopí bylo zařazeno do stejné kategorie jako heroin a kokain. Ministerstvo financí vyhlásí nesmiřitelnou válku opovržení hodným překupníkům trávy, kteří se jako supy přiživují na slabosti svých spoluobčanů. Konopí se objevovalo denně na titulních stranách novin. Sexuální skandály, zločiny z vášně, za vším stálo konopí. Propagandistické filmy, točené na zakázku Federálního úřadu pro narkotika, se promítaly ve všech kinech. Konopí v nich mravně narušovalo mladé lidi a svádělo je na cestu chtíče a zločinu, nezřídka k sebevraždě. Během několika let se konopí stává veřejným nepřítelem číslo 1. Bylo vyškrtnuto ze seznamu léků a v roce 1961 ho OSN zařadila společně s opiem a kokainem na seznam nejnebezpečnějších drog. Konopí bylo bez jakéhokoliv vědeckého potvrzení své nebezpečnosti zakázáno po celém světě.
V roce 1964 se ale objevila nová studie. K renesanci zájmu o medicínské využití konopí došlo v Izraeli a opět díky mladému biochemikovi. Rafaelu Mešulamovi bylo v té době 30 let a konopí pro něj představovalo ideální předmět vědeckého bádání. Tato rostlina dokázala uchvátit celou generaci mladých lidí, ale nikdo nevěděl, proč se tak stalo. Z urputné snahy Rafaela Mešulama odhalit tajemství konopí a zjistit, jak fungují jeho účinné látky, se stala nakonec posedlost. Toto je sloupcová chromatografie. Tuto metodu jsme používali už téměř před 50 lety k izolování jednotlivých složek a v této době se nám také podařilo objevit první dvě látky. První z nich bylo THC, celým názvem tetrahydrokanabinol. Načež naši kolegové zjistili, že má psychoaktivní účinek na opice. Druhou složkou byl kanabidiol, CBD, který na opice neúčinkoval. A tak byla poprvé identifikována účinná látka obsažená v konopí. Byl izolován tetrahydrokanabinol. První experiment na lidech se stal legendou popisovanou ve vědeckých pracích. Po izolování jsme se rozhodli tuto látku vyzkoušet na sobě, na rodině a na přátelích. Tento experiment jsme provedli u nás doma. Moje žena upekla velký koláč, do kterého přidala 10 mg THC. Účinky po konzumaci byly velmi odlišné. Moje žena byla usazená v křesle a oddávala se snění. Další účastník tvrdil, že nic necítí, ale každých 15 sekund se zasmál. Začal se smát, ha, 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 a konec. Za dalších 15 sekund další výbuch smíchu, ha, ha, ha. Naprosto rozdílné reakce. Jedna účastnice měla nepříjemné pocity strachu. 4 nebo 5 účastníků mělo relativně příjemné pocity, zatímco jeden člověk měl úzkostnou reakci, což je poměr, se kterým se velmi často setkáváme i dnes. THC, kanabidiol, CBN, CBG. Dosud bylo v konopí identifikováno minimálně 144 molekul, kterým říkáme kanabinoidy. Hromadí se v podobě drobných krystalků na trichomech, které pokrývají květy. Konopí je jedinou rostlinou vyskytující se v přírodě, která umí tyto kanabinoidy produkovat. Dobře, můžeš nám říct, jaký je rozdíl mezi těmito vzorky? Máme tady vícero odrůd. V téhle je třeba více THC. Od začátku měl Rafael Mešulam teorii, kterou vysvětloval psychotropní účinky konopí. Předpokládal, že THC musí mít zvláštní přístup k neuronům v lidském mozku. Jeho domněnka byla potvrzena v roce 1988. Poté, co byly látky obsažené v rostlině prozkoumány po chemické a biologické stránce, bylo třeba zabývat se mechanismem působení. A pokud jde o něj, se zásadním objevem přišla Američanka Helen Howlittová. Zjistila totiž, že v mozku jsou receptory, které se aktivují působením THC. Takže jsme tu měli úplně nový mechanismus. Jinými slovy, tak jako klíč vklouzne do zámku, THC zapadne do tohoto receptoru, jenž se nachází na povrchu mozkových buněk. Klíč zapadne do zámku a dá do pohybu řetězec reakcí, které ovlivňují neurální aktivitu. Tento objev ovšem vyvolal znepokojivou otázku, proč má lidský mozek receptory citlivé na konopí. S
jsme přirozeně předurčeni k umělému navozování pocitu blaha? Receptory v našem mozku neexistují, protože existuje nějaká rostlina. Receptory existují proto, že si v těle sami vytváříme látky, které aktivují tyto receptory, kde a kdy je potřeba. Tuto látku, anandamid, objevil Meshulamův spolupracovník v Jeruzalémě, český biochemik z Univerzity Palackého v Olomouci, Lumír Hanuš. Anandamid je originálním klíčem, který se vytváří naše tělo. Otevírá stejný zámek jako THC. To ve skutečnosti pouze napodobuje přirozené působení anandamidu. Proces objevení anandamidu byl nesmírně vzrušující. Jakmile jsme tuto látku měli v rukách, napadl nás název anandamid. Ananda totiž znamená v sanskrtu blaženost nebo dokonalé štěstí. A amid proto, že je to arachidonoil etanol amid. Předpokládali jsme, že tato látka činí člověka šťastným. Mám na mysli pocit vnitřního blaha. A nemýlili jsme se. Zároveň v tom byla naše radost z objevu. Rafael Meshulam spolu se svým týmem objevil, proč má konopí psychotropní účinky. Zaplavíme-li náš mozek THC, je nadměrně stimulován přirozený systém, který má na starosti pocit duševní pohody. Jedná se o endokanabinoidní systém, jehož základními prvky je anandamid a jeho receptor. Na opačném konci Středozemního moře ve španělské Barceloně vědci postupně zjišťují, jak důležitý endokanabinoidní systém je. Rafael Maldonado považuje endokanabinoidní systém za jakéhosi strážce, který je zodpovědný za naši psychickou rovnováhu a jehož prostřednictvím mohou mít látky z konopí pozitivní vliv na naše zdraví. Endokanabinoidní systém je kontrolní systém, nacházející se mimo jiné v mozku, kde reguluje různé aktivity tak, aby se udržely na správné úrovni. Je to podobné, jako když máte v domě hlídače. Sedí v malé místnůstce a má za úkol monitorovat, co se děje. Pokud dojde z jakéhokoliv důvodu ke zvýšení úrovně stresu, strážce opustí svou místnost a nastaví systém tak, aby se vrátil na normální úroveň aktivity. Poté se strážce klidně odebere zpět do svého pokoje. Co se tedy děje v našem mozku? Jsou-li neurony nadměrně stimulovány například z důvodu stresu, jejich hyperaktivita způsobuje uvolnění anandamidu, který se přemístí k neuronům a spojí se s receptory. Tím je vyslán uklidňující vzkaz a neurony se vrátí do své normální aktivity. Pocit stresu se zmírní. Genetické manipulace myší potvrdily roli strážce, kterou endokanabinoidní systém má. Když jim Rafael Maldonado tento systém například zablokoval, došlo k prudkému zvýšení stresu. Paměťové testy ukázaly, že toto emocionální napětí je spojené s neschopností myší zapomenout na nepříjemné situace. Pokud si člověk pamatuje například svůj život v 5 letech jako něco naprosto báječného, je to proto, že endokanabinoidní systém má za úkol vymazat veškeré špatné věci z našeho emocionálního systému. A proto jsou naše vzpomínky na minulost lepší, než jaká ve skutečnosti byla, což je nezbytné pro kontrolu našich emocí. Je to fyziologická role endokanabinoidního systému.
Zdá se, že tento systém má roli ochránce v celém těle. Anandamid a jeho receptory jsou převážně přítomné v našem mozku. Řada různých klíčů a zámků byla ale identifikována i ve zbytku našeho těla. Jedná se o specifický mechanismus pro znovunalezení rovnováhy a celkové uklidnění. Endokanabinoidní systém se nachází všude a ovlivňuje spánek, trávení, zánětlivé reakce i fungování nervového systému. Zásadní otázka dneška se týká léčebného potenciálu endokanabinoidního systému. Vzhledem k tomu, že se nachází v celém těle a zdá se, že je zapojen do dlouhé řady procesů, proč nemůžeme používat léky, které jej dokáží regulovat? My všichni zde si myslíme, že existují látky, které by byly schopné zvyšovat či snižovat aktivitu tohoto systému tak, aby to mělo blahodárný účinek na naše zdraví. A kde jinde než v konopí najdeme látky, které obsahují náhradní klíč otevírající dveře k fungování našeho endokanabinoidního systému? V současnosti tedy máme k dispozici teoretický a vědecký podklad pro vysvětlení léčebných účinků, které mnozí pacienti této rostlině přisuzují. V Izraeli už řadu lidí závěry vědeckých prací přesvědčily. Konopí a přípravky z něj jsou vlajkovou lodí nového způsobu péče o zdraví. Ploty, ostnatý drát, stráže a monitorovací kamerový systém. Výroba léků z konopí je sice legální, ale stále podléhá přísné kontrole. Tikkun Olam je jedna z 8 společností, která obdržela povolení od izraelského ministra zdravotnictví k pěstování, distribuci a prodeji léčebného konopí. V konopném řetězci se nyní pohybují botanici, agronomové, zahradníci a dokonce i genetici. Jejich klientelou jsou především nemocní lidé, kterým se snaží poskytnout výrobky stejně spolehlivé, bezpečné a homogénní, jako jsou jakékoliv jiné léky. V Tikkun Olam pěstujeme více než 20 různých odrůd. Tato například obsahuje více než 15% THC. Některé odrůdy, jako třeba Avidekel nebo Rafael, mají vyšší obsah CBD. Odrůda Midnight obsahuje 15% THC i CBD. Každá odrůda má specifické složení a unikátní vlastnosti. Ty se vyhodnocují v desítkách klinických testů, které probíhají v izraelských nemocnicích. Přestože jsou již dostupné ve specializovaných lékárnách, žádná z těchto rostlin zatím nebyla uznána jako standardní léčivo. Podle vědců ze společnosti Tikkun Olam musí být rostliny vyšlechtěny tak, aby obsahovaly kombinaci aktivních látek, která nejlépe působí na endokanabinoidní systém daného pacienta. Tento proces se provádí v laboratořích, které jsou napojené na skleníky. Každý rok analyzujeme DNA všech rostlin jednu po druhé. Poté porovnáme genetickou informaci s konkrétním klinickým profilem pacienta. Tímto způsobem můžeme ovlivňovat genetický profil rostliny a postupně tak získávat specifické vlastnosti, které budou mít ty nejlepší výsledky. V současnosti se zaměřujeme především na studium CBG, což je kanabinoid, který není tak známý jako THC či CBD. Naším cílem je vyšlechtit novou odrůdu, která bude mít vysoký obsah tohoto kanabinoidu. Věříme, že by mohla být velice účinná při léčbě některých pacientů. První testy naznačují, že CBG by mohl být účinný především proti stresu a při léčbě některých zánětů kůže.
Více než 8 tisíc pacientů napříč celým Izraelem, kteří trpí různými onemocněními, jako například kolitidou, Parkinsonovou chorobou nebo revmatoidní artritidou, se léčí konopím produkovaným společností Tikkun Olam. Desítky tun zde vypěstovaného konopí opouští skleníky ve formě pilulek nebo oleje, ale překvapivě i v podobě předbalených jointů. Aby bylo veškeré konopí dohledatelné, požaduje vláda po výrobcích informace o každém výrobním kroku, od zasetí semínek až po prodej hotových přípravků. Z těchto míst, kde se konopí sklízí třikrát do roka, jsou zásobovány všechny lékárny Tikkun Olam, jako například tato, která se nachází jižně od Tel Avivu. Dovnitř se jen tak někdo nedostane. Vstup do lékárny a nákup přípravků je povolen pouze na základě receptu od certifikovaného lékaře. Hana trpí Crohnovou chorobou, chronickým zánětlivým onemocněním střev. Před 2 lety byla zařazena do jednoho z pilotních klinických testů, které měly hodnotit účinky konopí na toto onemocnění. Od té doby je pod lékařským dohledem. Dnes ji čeká závěrečné vyhodnocení léčby a proto přichází na konzultaci k lékařce, která ji do této klinické studie přihlásila. Prosím, pojďte dál. Dobrý den. Jak se cítíte? Celkem dobře. Chtěla jsem vám ukázat léky, které jsem si koupila. Tenhle a tenhle ten. Pořád je užíváte ve formě oleje? Ano, mám 2 různé druhy. Jeden na ráno a druhý na noc. Dobře, 3% CBD a tohle je na noc. A jak se po nich cítíte? Je mi mnohem líp. Bolesti břicha skoro úplně zmizely, ale hlídám si, co jím. Dříve se mi stávalo, že jsem měla nafouklé břicho, i když jsem nic nejedla, ale teď už je to v pořádku. Rozhodli jsme se provést zásadnější studii. Rozdělili jsme pacienty na 2 skupiny. Jedné jsme podávali konopí, druhá dostávala placebo, abychom mohli porovnat, jestli se pacientům s konopím daří opravdu lépe než těm, kteří dostávají placebo. Nyní už můžeme říct, že u některých pacientů došlo ke zlepšení, ale je příliš brzy na to konstatovat, zda je tento rozdíl signifikantní či nikoli. Musíme počkat, až bude provedena studie s více pacienty a teprve poté budeme moci výsledky vyhodnotit. V Izraeli byly provedeny desítky seriózních studií týkajících se Parkinsonovy choroby, autismu či polyartritidy, ale stejně jako u Crohnovy choroby nebyla ještě žádná dokončena. Myslím si, že konopí má určité protizánětlivé účinky. Musíme ještě zjistit, jak přesně ho užívat. Stále ještě nám chybí spousta informací. Nevíme, jakým pacientům bychom měli konopí předepisovat. Nevíme, v jakém dávkování ani jakou formou. Nevíme, zda by bylo lepší ho kouřit, či inhalovat, nebo ho podávat perorálně, případně injekčně. Nevíme, jaký kanabinoid je vhodnější. Nevíme, zda je lepší použít celou rostlinu nebo z ní extrahovat pouze určité látky a takto získané účinné látky pak aplikovat. Tady máte recept. Děkuji, paní doktorko. Mějte se. Dávejte na sebe pozor a nashledanou. Jedním z problémů, které nastanou, když předepisujete pacientům konopí, je, že za vámi začnou chodit i lidé, kteří žádnou chorobou netrpí, ale kteří si řeknou, tohle je dobrý způsob, jak si opatřit kvalitní konopí. Tito lidé se vás pak snaží přesvědčit, abyste jim konopí předepsali. Lidé jako Hana, kterou jste právě viděli, nemají zájem o konopí proto, aby se dostali do euforie či rauše. Nýbrž hledají úlevu od bolesti a od průjmu. Takže konopí, které Hana užívá, nemá euforické účinky, ale umožňuje jí po celý den normálně fungovat.
současnosti je v Izraeli 25 000 pacientů, kteří denně užívají konopí jako lék. Důvodem je především to, že na jejich chorobu žádná jiná léčba nezabírá. Din trpí bolestí oka, na kterou běžná analgetika neúčinkují. Jeho lékař ho poslal do lékárny Tikkun Olam s receptem na léčebné konopí. Trpím chronickou bolestí, která je způsobena zánětem za mým pravým okem. Navíc mě ještě trápí dvojité vidění. Udělali mi biopsii, aby se vyloučila rakovina a potvrdilo se, že je tam jenom zánět. Vyzkoušel jsem všechny možné léky proti bolesti, ale nic mi nezabralo. A proto mi lékař předepsal konopí. A nemáte z této léčby obavy? Ne, jsem celkem optimista a doufám, že mi konopí pomůže. Ukážu vám, jak na to. Nejdřív si dvakrát potáhnete, ale ne víc. Vezmete si cigaretu a papírek, který na konci přesahuje, zapálíte. Dáte do pusy a jemně potáhnete. Až skončíte, odložíte cigaretu do popelníku a ona sama zhasne. Nechceme pacienty nabádat ke kouření, ale první test na účinnost konopí provádíme pomocí cigarety, protože vaporizér je poměrně drahý. Pokud se konopí ukáže jako účinné, doporučíme pacientovi, aby ho inhaloval pomocí vaporizéru a předešel tak zdravotním problémům spojeným s kouřením. Je pravda, že kouření konopí přináší nejrychlejší účinky a je vysoce efektivní. Takže obvykle tímto způsobem aplikujeme konopí u těžce postižených pacientů, kteří jsou upoutáni na lůžko a nejsou schopni absolvovat jiný způsob medikace. Když jako adiktolog odhlédnu od léčebného potenciálu konopí, nemůžu kouření doporučit, protože škodí zdraví. Při hoření vznikají vedlejší produkty a kouření je navíc návykové. Předběžné výsledky klinických testů, pozitivní reakce pacientů a přístup jejich lékařů, to vše hovoří ve prospěch konopí jako skutečně léčivé rostliny. Avšak proto, aby bylo konopí klasifikováno jako lék, chybí spolehlivé vědecké důkazy o účinnosti čistých a chemicky izolovaných účinných látkách. Ve Spojených státech byly již účinky purifikovaného kanabidiolu bez jakýchkoliv euforických a psychotropních účinků prokázány při léčbě epileptických záchvatů. Tento výzkum vede Elizabeth Thielová z Massachusettské všeobecné nemocnice v Bostonu. Konopí bylo prozatím testováno na 250 dětech a téměř u poloviny z nich symptomy nemoci ustoupily nebo úplně zmizely. Ještě před dokončením zmiňovaného výzkumu jsem tento přípravek podávala po dobu 2 až 3 let zhruba 50 dětem a viděla jsem, že funguje. Vím, že nepůsobí na všechny pacienty, není to zázračný lék na epilepsii, ale určitě je spousta lidí, kterým tato léčba může přinést úlevu. Předpokládám, že Ústav pro kontrolu potravin a léčiv FDA tuto léčbu ve Spojených státech povolí, možná letos, možná příští rok, protože údaje z tohoto testování jsou stejně dobré, ne-li lepší než výsledky u řady jiných léků, které byly podrobeny testování v posledních 15 letech. Stále ještě nevíme, jakým způsobem působí kanabidiol na mozek a zastavuje epileptické záchvaty. Použití kanabidiolu v jeho čisté formě bylo jedinou možností, jak dosáhnout toho, aby byl uznán jako lék. Je velmi důležité, aby každý pochopil, jaký je rozdíl mezi léky, které jsem během těchto 3 let používala, tedy epidiolexem, čili kanabidiolem, a lékařskou marihuanou. Myslím, že to pro mnoho lidí může být matoucí. Takže marihuana je složitá rostlina, jak už to u rostlin bývá, a obsahuje přes 500 chemicky aktivních látek. Léčebná marihuana může být extrakt z celé této rostliny, který může a nemusí být bohatý na CBD.
Ovšem v tomto extraktu jsou přítomny i další látky obsažené v rostlině. Kanabidiol, který jsme používali během klinických pokusů, je extrakt z marihuany, který byl však očištěn od všech ostatních chemicky aktivních látek. Jde tedy o dvě naprosto odlišné věci. Sativex, lék obsahující CBD i THC, dostal díky tomu, že se jedná o z rostliny izolované molekuly, zelenou od amerických zdravotnických orgánů. Francie se k tomuto léku stavěla poněkud rezervovaně, ale nakonec byl Sativex povolen k prodeji jako lék v roce 2014. Sativex, ústní sprej na bázi konopí, byl prvním lékem svého druhu, který byl ve Francii povolen. Brzy bude dostupný v lékárnách, bude předepisován výhradně pacientům s roztroušenou sklerózou, kteří trpí bolestivými svalovými křečemi. Polovina našich pacientů cítí po aplikaci Sativexu zlepšení. Užití ve formě spreje je velice jednoduché, má málo vedlejších účinků a pacient se cítí opravdu lépe. A vzhledem k tomu, že lék obsahuje pouze extrakt z konopí, nedochází zde k žádným psychoaktivním účinkům čistého konopí. Konopí, které je nyní dostupné jako moderní léčivo, se konečně může používat k léčbě řady nemocí. Ale terapeutický potenciál kanabinoidů se zdá být ještě mnohem větší. Podle posledních výsledků pokusu na myších v biologické laboratoři Madridské univerzity THC a CBD dokážou také zabíjet rakovinné buňky. K tomuto objevu dospěli španělští vědci náhodou. To, co jsme objevili, nebylo to, co jsme ve skutečnosti hledali. Studovali jsme účinky konopí na nervový systém a shodou okolností jsme použili rakovinné buňky. Zjistili jsme, že v přítomnosti kanabinoidů umírají. Teprve potom jsme se zaměřili přímo na vliv kanabinoidů na tyto buňky. Objev protirakovinných vlastností kanabinoidů znamenal prudký vzestup kariéry pro všechny tři vědce. Obzvlášť vzhledem k tomu, že zdravé buňky nebyly THC ani kanabidiolem nijak zasaženy. Zjistili jsme, že kanabinoidy nezabíjejí rakovinné buňky, ale přilnou k jejich kanabinoidním receptorům, kterých bývá na membránách rakovinných buněk víc než na membránách zdravých buněk. Tímto způsobem mohou některé kanabinoidy nastartovat celou sérii reakcí uvnitř buňky. Zelená plocha, kterou vidíte, odpovídá malým membránovým váčkům, účastnícím se autofagie. Jinými slovy, se jedná o struktury, které jsou schopné strávit buňku. A my jsme zjistili, že tyto kanabinoidy dokáží aktivovat výkonný autodigestivní proces, neboli autofagii, čímž rakovinné buňky zabíjejí. Tímto způsobem kanabinoidy přimějí rakovinné buňky, aby strávily sami sebe a tak se zničily. Tento proces je natolik efektivní, že u myší mozkové nádory ustoupily. Od chvíle, kdy byly výsledky účinku konopí na mozkový nádor, zvaný gliom, publikovány v časopise Nature Medicine, začala řada laboratoří provádět výzkum u jiných typů onkologických onemocnění. Rakoviny prsu nebo kůže, rakoviny slinivky, prostaty a dalších. Počet laboratoří, které se zabývají protirakovinnými vlastnostmi kanabinoidů, se zvýšil z původní jediné na minimálně 50. Tou nejpalčivější otázkou je dnes to, zda jsou kanabinoidy stejně účinné při léčbě lidských nádorů. Bude to fungovat i u lidí? To zatím nevíme. Některé případy, které to potvrzují, byly publikovány na internetu, ale nemáme nic, co by bylo založené na skutečně vědeckých důkazech. Stále nám chybí přesná data o působení na lidské pacienty. V současnosti na tom pracujeme, ale je stále ještě příliš brzy na to, abychom mohli říct, že je to stejně účinné i u onkologických pacientů.
Nyní už zřejmě chápete, proč tolik lidí bojuje za legalizaci léčebného využití konopí. Je to velká naděje pro budoucnost a některé účinky již byly vědecky potvrzené. Přestože byl Sativex ve Francii schválen k prodeji v roce 2014, stále ještě není možné ho koupit v lékárnách. Úřad, který souhlasil s jeho uvedením na trh, posléze rozhodl, že důkazy o účinnosti jsou nedostatečné na to, aby zdravotní pojišťovna za pacienty platila požadovanou cenu. Od té doby pokračuje nekonečná bitva s ministerstvem zdravotnictví, pro které je požadovaná cena nepřijatelná. Pokud by tento lék, použijeme-li tohoto výrazu, byl nepostradatelný, byl by dnes, 2 roky po souhlasu s prodejem na trhu. Každý lékař, který by byl přesvědčený o jeho účinnosti, by okamžitě naléhal na to, aby byl co nejdříve dostupný pacientům. Uvedení na trh jakéhokoliv léku je doprovázeno tvrdým vyjednáváním mezi zdravotnickými úřady a výrobci. Pokud jde o Sativex, cena možná nebude jediným důvodem, proč byl jeho prodej zablokován. Jsem přesvědčen, že kdyby se nejednalo o přípravek, který obsahuje složky z konopí, dospělo by se k nějaké dohodě už mnohem dříve. Nefunkční systém léčebného konopí brání ve Francii pacientům v přístupu k terapii, která by jim mohla přinést úlevu. Proto se ve francouzském Štrasburku každoročně koná konference, jejímž tématem je medicínský výzkum konopí. Bertrand Rambaud je jedním z organizátorů. Cílem konference je sdílet nejnovější výsledky výzkumů léčebného použití kanabinoidů na mezinárodní úrovni. S důrazem na to, že tyto studie se provádějí po celém světě. Poněkud překvapivě se koná ve Francii, která patří mezi země, stavějící se k tomuto druhu léčby odmítavě. Jedním z hostů letošní konference je Franjo Grottenhermann, který trpí chronickým onemocněním, kvůli němuž musí být neustále v horizontální poloze. Jedná se o známého německého lékaře, který už léta vystupuje jako zastánce využití konopí pro léčebné účely. Od dubna 2017 můžeme dostat na předpis květy konopí a každý lékař může rovněž předepsat farmaceutický extrakt z konopí. Léčím spousty pacientů, kterým konopí přineslo úlevu od bolesti a kteří ho předtím užívali řadu let nezákonně. Někteří za to byli dokonce souzeni. Nyní mohou tito pacienti konečně získat zvláštní povolení od německého úřadu pro narkotika. Pro francouzské pacienty je podobné povolení stále v nedohlednu. Požádají-li o konopí svého lékaře, rovná se to přiznání drogové závislosti. Těmto pacientům nezbývá, než získávat konopí, aniž by o tom jejich lékař věděl, protože většina praktických lékařů se staví striktně proti a dokonce odmítá na toto téma vůbec vést diskuzi. Situace je skutečně dramatická. Nejde o nějaké banální onemocnění, jako je rýma. Týká se to velmi závažných chorob. Na jedné straně jsou pacienti, kteří strádají, na druhé straně existuje rostlina, která jim může pomoci. Bertrand je jedním z pacientů, kterým zákon tuto pomoc odpírá. Od doby, kdy se před 30 lety nakazil AIDS, nenašel kromě konopí žádný jiný lék, který by zmírňoval vedlejší účinky takzvané triterapie. Vzhledem k tomu, že zákonný způsob neexistuje, připravuje si pokoutně to, čemu říká vlastní medicína. Ještě než začnu s léčbou, provedu analýzu, abych zjistil, jaké kanabinoidy jsou v rostlině a v jakém množství. Pak z ní vyrobím extrakt a užívám ho vhodným způsobem, což znamená, že ho nekouřím. Tohle je zhruba dávka, kterou si teď dávám. Vložím ji do úst a nechám pod jazykem, pokud možno co nejdéle, aby se vstřebala sliznicí.
Opravdu mi to pomáhá na moje symptomy. Když jsem před 2 lety přišel o přístup ke konopí, zhubl jsem během 3 měsíců 14 kilo. Bez této léčby jsem se nedokázal přinutit k jídlu. 14 kilo za 3 měsíce. Kdyby to trvalo půl roku, už bych tady nebyl. Proto dělám to, co dělám. Byl jsem postaven před jasnou volbu. Buď nebudu respektovat zákon a zůstanu naživu, nebo... Buď budu nezákonně užívat svůj lék, nebo se podřídím francouzským zákonům, lehnu si na gauč a budu čekat, až natáhnu bačkory. Nutíme pacienty k tomu, aby užívali konopí nelegálně, aby si kupovali nekvalitní konopí, aniž by znali jeho původ a obsah, což může ohrozit jejich životy. Situace je taková, že pacienti, kteří by mohli mít užitek z tohoto typu léků, jsou ponecháni bez možnosti opatřit si léčebné konopí legálně. Podle mého názoru jde v otázce dostupnosti léčebného konopí pacientům spíše o lidská práva než o samotné zdraví. Máme tu terapeutický prostředek, který účinně pomáhá mnoha nemocným, má minimální vedlejší účinky a nehrozí u něj nevratné poškození zdraví. Proto si myslím, že odepírání přístupu ke konopné léčbě lze považovat za porušování lidských práv. Konopí není zázračná rostlina ani všelék. Nejnovější vědecké studie však prokazují, že kanabinoidy jsou účinným prostředkem na léčbu stále rostoucího počtu vážných a invalidizujících onemocnění. Jsme-li nemocní, neznamená to, že budeme mít zaručenou léčbu. Občas musíme být zkrátka trpěliví. V českém znění Michal Gujáš, René Slováčková, Veronika Bajerová, Tomáš Borůvka a Jiří Krejčí. Připravili překlad Helena Vosecká, odborný poradce Lukáš Hurt, dramaturg Dušan Jurčík, mistr zvuku Leoš Martinek, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Daniel Macho, vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs. Úprava a režie českého znění Jakub Hejdánek. Vyrobila Česká televize v roce 2018.